Boj, ty chcípák, Jeder! Ty jsi po mně šla. Ne, už jsem po tobě nešla, už jsem po něm nešla, lidi. Ale já jsem Maki a vítám zase u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady mám traitora a jinak dlouho jsem to netočila, jinak podívejte se, já mám toho dráčka a jsem úplně z toho... Ukáž. Úplně wow, protože kluci mi ho záviděli. Ale... V čem je dobrý? Má větší zase kapacitu. To je... To je nefér, to je nefér. Počkej, já nevím, kolik tam, já se podívat teďka nemůžu, pak ti řeknu, jo, až budem ve hře. Jinak jdu si zaspinovat, dělejte to, když hrajete, je to fajn. A mi prej Venda něco říkal, že tady něco novýho. No, je nová mapa za prvé, když si přijdeš tady na začátek, tak tady uvidíš, že je nová mapa. Už tam běžím, jo, já mám ještě shift lock z našeho obíčka. Je to obchodák. A... Jo, přímo ve prostřed. Lý, ten jsem už hrála. Já jsem ho nehrál. Jo. Takže... a tak tam můžeš získat tenhle ten nůž. Oh, a no kde? Víš kde? No v tomhle tom, když vyhraješ jako traitor. Jo, takhle. Hustý. Hustý, co? To chci. Tak Maki ho má. Maki ho má. Mohla bych se podívat, jestli ne, třeba tady nemáme pěti kolče, ani nevím, kolik mám prachu, chápete to? Já taky nevím, kde to teďko vidíš? Jo, už to mám. 197, vidíš to jenom, když jdeš do shopu. Máme furt stejný, jo, máme furt stejný, mám právě tohodle toho krásného dráčka. A jinak asi nový věci jako tady asi nejsou, bych asi řekla. Asi ne. Jinak asi příště pak chci asi někdy dokoupit nějaký ten kill effect, to ještě nemám právě, takže to bych si asi někdy pořídila. Že tak a my si nech počkáme na hru. No sláva, konečně jich zabil. Konečně se zabili, jo, oni tam byli už poslední dva a furt tam po sobě pálili. No. Jo. Já chci ten, jak ten obchodák jasný, tak to si jo. Projdeš. Jsou tam sekce, asi kdo to hrál, tak víte, že tam jsou sekce oblečení, káva tam je nějaká, knihovna nebo něco takového. A uprostřed je krásná fontána, máš tam eskalátory čtyři. Aha. Dva dolů, dva nahoru. A je to taková fajn mapa, si myslím. Já si pak musím vypnout ten shift lock. Já jsem si ho vypnul už. Já ne, já ho furt mám za play. Dobře. Tak, začínám krásná mapa, já jsem zrovna jsem někde co jako knihovna nebo co takovýho. Jo, máme tady rovnou tohleto. Jo, no, tady zrovna nějaký prádlo. Prádlo, jo. Já jsem civilista, pokud byste to neviděli, takže to. Jo, já už dám questy. Jo, a ten dráček mi sbírá 30 coinů dokonce, jestli vidím dobře, fakt že jo, ty. Ty krás, až tak jo. Fakt hodně. Hustý. Jsem... Docela jako velký. Dobrý, no. Hodně, což jsem ráda. Teďka nevím, jestli tam někdo umřel nebo ne, nebo jestli se mi to zdálo. Bylo to takový dost podobný zvuk. Snad ne. Joha. Jo, co? Je tady člověk, který zabíjí, jo, jsem mrtvá. Nevadí, udělala jsem si aspoň dvě páčky. A je to ninja, černý skin a má peta s kloboukem. A je vidím dole. Ho. Jo, vidím ho. Jo, to je přesně. Tak možná uvidíme v přímém přenosu Vendovu smrt. Ne. Já bych řekla, že jo. Vopovaž se! Zabij tu holku! Zabij tu! A však je to šerif, tak ona by ho mohla zabít, ne? Jo. Oni hrajou spolu, mně přijde. Vendo stále jde po tobě. No ale neříkej mi, že fakt jako nehrajou spolu, když je to dost možný. Když on... oni jsou tady vedle sebe, vidíš to, že by po sebe šli? A ne. Jo. No tak to je trapný. Jaj, já se nejhorší, co tady můžete potkat, když dva lidi jakože si pomáhají. Sice jo, my si taky po to jakoby pomáháme, ale zabijíme se navzájem aspoň. Jo no. Ježiš, tak to je de facto trapný. Ježišmarja, můžeš mi dát pokoj? Trapáku jeden. Můžeš mi to vysvětlit tohle? Bohužel. Ne, sorry, jde mám jiný server, to nemá smysl. Ne, jsme si jiný server, je vidět, že Venda je už naštvaný. Jinak, teďka teda je tady nová mapa, je ten ranch, já jsem si to všimla teďka, jak jsme se vlastně připojovali na tu novou hru, takže tam je obrázek týpka z brokovnicí a je to zrovna u farmy, takže aspoň uvidíme novou mapu, tak si hezky projdeme, uvidíme krásné kravičky, jak tak koukám.
A třeba, spíš asi ne, tady tady nebudu, mám málo procent. Já mám taky málo, hrozně málo. Oh, rajčata, to jsou divný rajčata, ale hustý. Já tady mám pumpkiny teda. Tady jsou mrkve, tohle je hustý, to jsou jakože ty jiné kukuřice. Kukuřice teda vypadají trošku jinak v reálu, ale dobrý. Jo, tak budu se snažit vydržet co nejdíl, aby jsme si tu mapu prošli, protože se mi zatím líbí dost. Vypadá dobře, no. Je to zajímavý. Dobrý, Venda taky není traitor? Já mám šrobovák. No, vždyť právě proto říkám, že nejseš traitor. A už jsem někoho, myslím, že slyšel, jak ten někoho kuchnul. Jo. Slyšel jsem takový kuchnutí. Ne, kuchnutí. No tak asi necháme se překvapit, jinak jak poznáte tady, to jsme dělali vždycky s klukama, že museli jsme udělat nějaký quest, aby jsme dokázali, že jsme vlastně nevinný. Jo, mám tady mrtvolu. Jo. Já jsem u těch tvých dýní. Aha. Já teda snažím hlavně sbírat coiny, protože jak tady neznáme tu mapu, a jo, tady je mrtvola. Ty mrtvol jak svině. Tak právě nevím, kde všechno, co je, co se týče, jak to říct, těch questů. Takže tak, jinak dračku, můžeš prosím sbírat mé kojníky, zatím je sbírám já, ty ne. Já, aha, někdo mě zabil už. Někdo tě zabil, jo? Zezadu. Jaj, zatím jsem moc civilistů jako neviděla. To je možná není dobře. Jinak tady máme šroubovák, ne šroubovák, ježišmarak, to ne. A, bylo to poslední. Jo, už vím, je to Vicky, myslím, že se jmenuje Vicky. Ne, Katka, moc takový, jo, Katarina, jo. Takže to, tak aspoň budem teďka sbírat ty coiny, takhle během toho skákání, co tady skáču, jak ten ocas. Dobrý, ale už po ní pálí teda šerifka. Šerifka. Ty vogo, já si ji nevšimla, nevadím. Ale myslím si, že za chvilku skončí vůbec hra. Že se chvilku počkáme a dáme si novou hru. Krásně, teďka nám začne nová hra. Tak uvidíme, mám teďka větší šanci na traitora, ale myslím si, že jako jim stejnak nebude. Nebudu, a jinak jsme teda v baráku. Nebo v baráku, chápeme se. A jsem, jak očekáváne, nejsem. Taky ne. Kecáš. Ne, nejsem. A co nejseš? Civilista? No to ne, nejsem zabiják. Mhm. Co si do toho nějak zaplet? Jo, zaplet. Mhm. Já jdu tady na počítač. Ať máme samozřejmě questíky a dostanu já XPčka, koníčky, takže můj dráček, tenhle ten koníček musí sebrat, jo, tenhle ten koníček, a ne, že se tady budeš jako zpomaleně jako hejbat pod tím stolem, že ses tam seknul. No, dobře. Stává se. Slyšel jsem zabijáka. Jo. Mám kladívko. Máš kladívko. Maky si teda stála jde po... Jsem mrtvá. Kdo to je? Lukmat. A je. Už zase. Tak hol, budem koukat na Vendu. Co se dá dělat? Já a kladívko. Ty a kladívko. Jinak... Tak ne. Tak jdem na jiný server a jdem si vybnout připojování. Začíná nám teda další hra, bohužel, když jsme se připojili, jak jsme se připojili na ten stejný server. Nevadí, jinak lidi, kdo nás má teda ve friendech, teďka jsme to psali do chatu, nezabíjejte nás hned jako první. Já si myslím, že vám by se taky nechtělo točit video a hru, která by měla 10 sekund každá. To prostě není ani reálný, si vemte, že musíte natočit takových aspoň 12 minut, aby to vůbec mělo, nebo aspoň 15 minut, aby to mělo nějaký smysl. A abyste nahráli jednu hru, která má 10 sekund, skrz to, že nějaký dement vás zabije, tak vás prostě to nechcete ani hrát už. To ne, no. Ah, no. A pak se zbytečně naštváváte. Jo. Nebo spíš pak si zbytečně vypínáme členy. Už nás i pak fakt jako napadlo, že si vás všechny vymažem, protože to fakt nemá prostě cenu. Takže tak, no. Bohužel jsem neudělala žádný quest, což jako nevadí, aspoň si budu jako sbírat ty coiny, sice jo. Je to škoda, ale co se dá dělat. Máky, než jsem se vykecala, tak už to prostě
bylo vníveč, když to tak řeknu. Takže je tady všechno už udělený. Ještě všechno úplně ne, mám to. Co? Jsem mrtvá. Wow. Wow, víš, co mě zabilo? Co? Šerif. Co? Šerif mě zabil. Jak to? Jo, vedle tebe je traitor. Aha, jo. Pěkně. Tak já jsem ji aspoň zavřel. Tak budem zase opět sledovat, než by mě to bavilo, že jo, fakt mě to nebaví. Sledovat na to, jak Venda utíká před traitorem a za chvíli umře. Jo, úžasný. Já bych si radši zahrála, no. No jasně, já se ti nedivím. A mě nejlepší, že jako ten traitor dostal jo, za mnou. Jo, jinak jsou tady totiž dva. To jsem ti asi měla říct hned. Tak bohužel jsou tam dva, no, kdybys to chtěl vědět. No nic, tak si počkáme na další hru. Nechci nic říkat na to, že jsme teďka už natočili teďka tři hry, tak mám už natočeného 20 minut, 22 minut a tři hry, jo. Tak momentálně to může mít tak 3 minuty, takže krásný záznam. No. To asi ne, ale... No, možná pět. No, wow. Ok, my si teda počkáme na další hru, bohužel. Trošku jsem se tady skákala nahoru na panelák, což chtěla jsem to ukázat Vendovi, ale Maki se otočila a už tam nebyla. Ani nevím, na jakým paneláku třeba. Tady v růžovém, úplně musíš jít až dozadu. No. Ty mě nevidíš? Ne. Já když se otočím, tak už spadnu. Ne. Jo, tam je nahoře, už tě vidím. Jo, už tě vidí. Mám krásný výhled. Opět mám málo procent na traitor, takže bohužel opět nebudu traitor. Teď tím, že to se připojí, no, zase jinak znova, no. Jo, ah, jo, bože. To nevadí. Jinak zapomněla jsem, musím si vzít kolo štěstí, ale bohužel teďka to nestihnu. Teď to stihnu. Stihla jsem to, tak uvidíme, ale nebudu vědět, co jsem vlastně dostal. Sakra, neřekni mi, že já jsem se nepřipojila do hry. Ty jsi se nepřipojila do hry. Dobrý, připojila. Ježišmarja, už jsem se lekl. Já už teďka taky. Jinak mám tady kód, teda nevím čísla, ale mám tady kód. Máš kód? Jo, ahoj Vendo. Ahoj, teď ti to nechám. Počkej, to seš ty? Jo, seš ty, jak jsi říkal. To jsem já, a já tady můžu i nahoru, tak to se jdem proběhnout. Já budu asi tuhletu hru asi sbírat jenom coiny. No. Protože chci si koupit potom teda konečně nějakou bednu, takže já jdu sbírat coiny. Jako hlavně. Peta by si chtěl? No, něco bych si vzal. Jasný. Já právě taky. A teďka už je jako fajn, s tímhletím petem se dobře jakože šetří, ale bohužel, pokud jsem umřela hned. Takže tady už mám jednu mrtvolu. Chápu, co? Už mám jednu mrtvolu tady venku. Dobře. A jinak kód je 033. Jo, taky už tě někdo zabil. Kód je 033, takže já se jdu podívat tam tím směrem, kde byl Apollonio, to je teda ten kluk. Dovnitř Maki nechoď, tam byla nějaká holka, co zabíjela, jsem utíkal. Jo, tak já to tady vezmu okolo kraviček, konečně vidíme kravičky, vidíte je? Jsou ale krásný. Slyšíš nějaký klikání? Jo, nějaký jo, to je ten kód. Tam aha. Jsem chtěla jít taky. A týpek to asi ne. Ona to jenom zkoušela. Máme tři a tři. Maki to zvládla. Jdem si pro koníky. Oh, my tady máme i slepičky, ty jsou roztomilí lidi. To vajco tady. Vážně seš to ty? Ne. Tak mě nezabíjá, chci dobře, no, aby si já aspoň... chci coiny, já jsem tě viděla. Aby si z jednu hru aspoň ano, dohrála. Ano, přesně tak, já se tady chci hezky takhle porít ten baráček, tady jsme totiž ještě nebyli. Máme tady i kulečník, ne, zrovna jsem přišla k počítači. No, já jsem zrovna byl zastřelen, skvělý. Sakra! Vidíte, já jsem si původně myslela, že to je tato. Jinak získala jsem 81 coinů, což je fakt hodně. Fakt hodně. Už mi chybí jenom kousek, zase na 5 kilč, abych si měla koupit peta, ale peta asi nebudu kupovat, takže si koupíme nějakou zbraň nebo tak, protože peta máme toho nejlepšího. Já si koupím taky zbraň, ale tak schválně, co to bude, jo. A teďka nevím, kterou nebo, chci. Nebo spíš peta. Peta možná, viď? U tebe možná bude lepší pet.
Tady můžu mít teda takovýhle skiny za 700 pade, anebo za 1000, to je mega mega drahý. Tak já si počkám na tu 1000 a pak si to koupím. Mám nějakou opici. Opici? Jo. Opici myslím, že mám, nebo nevím, ne, tak opici nemám. Mám hodně Kitty Cat a Mouse, Mudhouse, Ninja, krávu mám. A teď jsem dostal Kitty Cat, no tak to je skvělý, ale mám opici nějakou. Máš opici? Která vypadá, tu nemám. Že je rare. Jo. Aha, že možná lepší, jo, má možnost jich mít 15 těch coinů. Co? Makinka škytá. Hezká vopička, ukaž jí, počkej. No, vopička. Ne, ta hezká není, je dost ošklivá, ale taková rostomilá. Se usmívá divně, viď? Jo, jo, jo. Fakt divně se usmívá. Ale proč nemůžu dát F-ko? To nejde. Jak já to mám vědět? Zase tak bych nekoumala. Mačkáš správné tlačítko? Jo. A nejsi traitor? Nejsem. Když nemůžeš... Však jsem byl teďko, jo, týpek, vidím ho. Je traitor? Jo, asi jo. Ale já mám pistolku, víš, tak proto to asi nejde. Jo, tak, ty máš pistolku. Ano. Ano. Já jsem slyšela někoho, že zabil. Že by to byla Maki? Ne. Já sbírám coiny. Já jo. Jsem nevinná. Nevinná. Hele, tady jsi... ten týpek má... Ne, aha, ten má to... Mám jednu holku. Aha. A teď ty. Nejsem to já, vole. Sáska. Nech mě. Sáska. Ne. Žádná sáska nebude. A pokud to seš ty, tak co? Jak jako tak co? Já nikoho ještě nezabila. A teď. Kuch. Ale už mám skoro plný, nebo mám ještě dost prázdno, jakože na ty coiny. Ještě jsou všichni mrtví. Já jsem taky potkala nějakou holku, co je mrtvá. Maki, já jsem slyšel klikání. Do prdele! To je tak nefér, já jsem se podívat na jinou klávesnici, Vašku. Ne klávesnici, myš? Ne. Já jsem slyšel klikání a najednou z ničeho jsem v pozadí slyšel, jak někdo někoho kuchnul, že jo? Ale prdlaj, počkej. Maki. Tak mě nech všechny zabít. Tak ale běž pryč. Jdu pryč, tak ty mě nech. Já budu mít furt neustále měřič na tobě. Měřič, to je divný slovo. Jo, zaměřovač. To je divný slovo, to máš pravdu. Jinak, já už mám plný baťoch, ale můj pet ještě ne. No právě, můj pet taky ještě teďko sbírá coiny. A já potřebuji najít to lidi, tak když tak, jestli bys mi nemohl najít ty lidi. Já nevím, kde jsou. No to já taky nevím, kde jsou. Slyším někde počítač, to bude ale nahoře. Tak jdem nahoru, ještě mám dvě minuty. A nejsme už jenom my dva? Ne, jedna... Ne, ještě jeden. Vojta. Ale kde je? Vojto! Kde pak jsi? Vojtíšku! Nevím, kde je, ale je tady mega hodně, fakt... Coinu do prčic, už mám plný coiny. Ale Vojtíška asi nenajdem. Mám Vojtíška. Dobře. Ale ještě se trefit, že jo? Ty vogo, málem jsem se trefila do tebe. Tak ho zabiju už. To nejde. Maki. Ne, jo? Jo? Ne. Ty chcípáku jeden. Ty jsi po mě šla. Ne, už jsem po tobě nešla, už jsem po něm nešla, lidi. Ok, tak si dám ještě jednu mapu, jo? Ještě jednu mapu, já vím, že už to je hodně, ale ještě jednu mapu. Teďka jsem se celkem do toho vžila. Tak co, Maki? Jsem civil. Jo? Jo. Jsi si jistá? Ano. No dobře. Jinak už někdo umřel. Jak může někdo umřít, když teprve teďko to začalo? Já nevím, divný, prostě je černý, nebo se odpojil. Jo, tak to jsou lidi, co se připojili do lobíčka, nevadí. To jsem si říkal. Já si dělám počítač. Já taky. Jo, já a mám dokonce i kladívko, teda ten počítač dělám kladívkem, víš. Jo, aha. To by asi už ten počítač nebyl, jako v celku bych řekla. Je zajímavý, že tam můžeš takhle mít kladívko a zároveň počítač dělat. Jo, zase jakoby svým způsobem uděláš jakoby dva questy. Nebo jo, to jo. Dva ty, že jo.
Koiny, vidíte, těch koinů Maki chce půjny. A k čem ti ty koiny jsou? Já chci pak pořídit ty... Ty mě bereš. No, to už. Holka, pozor. Utíkáme. Utíkáme, jdeme třeba nahoru, třeba tam jako ne všichni něco udělali. Já taky radši třeba nahoru. Třeba tady je počítač. Sice je dost pravděpodobné, že je udělaný, takže ano, taky že je. Jinak lidi, jdeme se prohlídnout tady na ušnice, jo. Do prčic. Jsem mrtvá, Vendo. Tak to byla velmi zase rychlá hra, že? Jo. Zabil mě ten kluk, kterýho jsem minule nezabila. Takže nevadí, okej. Okay. Vojto! Jdem se podívat na Vendu a až Venda umře, tak skončíme hezký díl. Videjko. Venda hezky vzal do rukou, tady vezme tu. Kojníky, Vendo, hlavně kojiny, ty jsou důležité. Ano, snažím se. Snažíš se? Vidíš, tady máš další páčku, tyjo, Venda jede. Snažím se sbírat co nejvíc. To je dobře. A holka mi to bere. No jo, no tak prostě nemůžeš se dělit. Počítač, tyjo, Vendo. Dokonce i s klíčem. Vypadá to, že lidi asi tentokrát moc nedělají ty úkoly. Jo, nebo jsou spíš víc mrtví, no. Nebo jsou víc mrtví, ano. Nevadí, já to dělám a pak ještě půjdu dělat teda dole věc a jak vidíš, tohle je extraction, takže snad teda se potom otevře escape. No, hele, další páčka, tyjo, ty už toho máš. Dobrý, řekla bych... Mám maximum coinů. Jo, řekla bych, že budeš MVP. No to nevím. No třeba jo. To je takový, vždycky taková škoda, když ty coiny už nikdo nezbírá. O, a ty tam vidíš, jo? No jasný. Já ne, právě. Já jo. A tohle... Tak ještě chybí teda jedna bohužel věc. Minutu 30 ještě. Řekla bych, že jste už poslední. Ty, Katarin, která... Jo, za tebou je Vojta. Čau, Vojto. Ty jsi nezavřel dveře. Já vím. Ty jsi ocas. Já vím. Hlavně, že to víš. Ale tenhle počítač jsem dělala já. Tak. Zavřela jsem dveře. Já i teďka jsem dal normálně past na to. Buď traitor nebo policajt ho zabije nebo si zabijou navzájem. To je dobře. Ať si to tam vyřeší mezi sebou. Zatím jako žijou. Zatím oba dva žijou. Takže buď to skončí tak nebo či tak. Tak nebo či tak? No jasný. Já koukám čísla 5, 7, 4, ale nevím, kde ty čísla mám zadat. Jo, tak to ti taky neřeknu. Stále ale žijou oba dva. Téma je přestřelka. Na život a na smrt. Mám se k ním připojit? Mohl bys. Takže dobrý den. Podle mě už to... Jo. Holčina ho nahání, bohužel, nevadí. Za 20 sekund to stejně skončí. No, takže řekla bych, že Vendo si... Nepamatuju si. Ještě čísla. 5, 7, 4. Ha! O, dobře ty. A jdu tam. Ještě ne, tohle to vezmu. Jdu tam. 30 sekund. Tada. Jinak krásně Vendo vyhrál, když se to tak vezme. My to tady hezky ukončujeme, doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus. Ty vole, 36 minut.